Po prvním čtení, to bylo před těma volbama a pořád se nevědělo, jestli to stihne ještě do voleb nebo nestihne, jestli mi bude muset odložit všechny projekty, které máme ve firmě a budeme se muset vrhnout na účet dlouhodobých investic. Zhruba tohle jsme řešili loni. Oproti tomu, pokud jsme ve fázi nějaké recese nebo nějaké stagnace, tak samozřejmě ty defenzivnější tituly reagují méně. Mezi defenzivní tituly může patřit banky, pojišťovny, potraviny, cigarety, alkohol. Ten běžný retailový klient si neumí představit vlastně často, co to znamená ten garantovaný výnos, kdo je vlastně tím garantem, že ten garant tady prostě za 3 roky nemusí teoreticky být a tím pádem jako sice mohl jsem dostat 2 kupony, ale pak už třeba nedostanu taky vůbec nic.